Zubří hostilo vládní návštěvu. V rámci dvoudenního výjezdu do Zlínského kraje tady přijel místopředseda vlády pro vědu a výzkum Pavel Bělobrádek. My navštívíme dnes dvě významné firmy, a to je Oseva a Gumárny Zubří. Jsou to podniky, které jsou celou republikou velmi významné a mají i významný segment v oblasti výzkumu svého podnikového, a my chceme debatovat o tom, jak stát může pomoci těmto firmám, na co se máme zacílit a jak efektivně využít veřejných prostředků na podporu konkurenceschopnosti našich podniků. Dopolední program Pavla Bělobrádka začínal v Osevě. Tady měl v plánu setkání s odborníky na zemědělský výzkum z celé Moravy. Nic speciálního takhle jsme nepřipravovali. Máme dohodnuty určitý program, témata k diskuzi, které bychom s panem vicepremiérem chtěli probrat a vyměnit si názory o problematice vlastně aplikovaného výzkumu obecně. Zubrská Oseva se zaměřuje na studium a genetický vývoj trav pro zemědělské a technické účely. V posledních letech se stanice zabývá i možnostmi energetického využití trav, jejich šlechtění, a nově se Oseva věnuje i výzkumu pohanky. Oseva je soukromým podnikem a místopředseda Bělobrádek na jednání mluvil i o spolupráci podobných firm se státem. Asi myslím, že tady v minulých letech výrazně chybělo, je skutečná otevřená diskuse mezi privátním sektorem a mezi státní správou. Po jednání si pak místopředseda vlády prohlédl i zahradu, kde pracovníci Osevy představují své úspěchy. Pak zamířil do Zubrských Gumáren.